planina se nazývá Pamír. Celkem ji přijedeš za 12 dnů. Během nich neuvidíš nic jiného než poušť. Nepotkáš tu strom, natož živou duši. Vše, co budeš potřebovat, musíš si vzít sebou. Krajina tam vysoko je tak studená, že ani ptáci tam nelétají. A musím říct, že ani oheň nehoří tak jasně a takovou silou jako jinde. Takto Pamír popsal před staletími Marco Polo. A do dnešní doby se nic nezměnilo. Možná jen to, že my ho s motorkama přejedeme rychleji. Je to sice škoda, ale na naší 12 000 km dlouhé trase není Pamír jedinou zajímavostí. Prvních pár dnů se drtí kilometry, abychom poté mohli zvolnit. Ono tu zase tolik vidění není. Nekonečné pláně, žádné zatáčky a sem tam stará dřevěná vesnička. Stromů ubývá a tak se jedinou šancí na stín stává jedna z mnoha čajchan na cestě. Nemoc dobré jídlo alespoň vynahradilo pěkné setkání s kolegy. Zahlédnout jste mohli také v seriálu Motocestou necestou z Turecka. První zastávkou je Volgograd, Stalinovo město na Volze. Město, kde skončilo německé tažení Ruskem, město, které nemělo padnout. Historii si zde lidé hrdě připomínají. Přesně 200 schodů symbolizujících počet dnů bitvy o Stalingrad vede k věčnému ohni a dále k vrcholu, kde pyšně stojí socha ženy s mečem, matka Rus. Cesta je lemována množstvím soch a v příjemném letním dni je to pěkná procházka, která vylákala i mnoho místních. Ostatně takováto vycházka spolu s položením květin u věčného ohně je zde vcelku normální a oblíbenou věcí. Místní hromadnou dopravou se dostáváme k další turistické atrakci města. Muzeum bitvy o Stalingrad. Kolem muzea je volně přístupná historická technika a původní budova mlýna, ponechaná ve stejném stavu, v jakém zůstala po obléhání města. Muzeum samotné rozhodně stojí za návštěvu a člověk, který se zajímá o historii, tu dokáže strávit hodiny a hodiny. K vidění je rozsáhlý arzenál dobových zbraní, uniforem a ostatních předmětů. Delta Volhy nás dovedla do Kazachstánu. Jako stiskem tlačítka se ráz krajiny změnil. Jsme v Asii a krajina se možná jeví jako nehostinná, ale lidé jsou srdeční a milí. Ten v úvozovkách kousek Kazachstánu přefrčíme docela rychle. Cesta vede pouští a krom zastávek na tankování a jídlo téměř nestavíme. Výjimkou jsou ovšem jak jinak velbloudi. Po překročení uzbeckých hranic z nás rázem stávají téměř milionáři. Nebudeme si nic nalhávat. Pohled na hromádky peněz prostě potěší.
Pánové, co nám vyřizují pojištění, bydlí přímo v kanceláři, takže pozdní příchod do práce nehrozí. Přes noc už začíná být docela vedro, tak bereme sympaticky vyhlížející hotely u silnice, pyšnící se klimatizací. Za hotelem doleva a sledujte sloupy vysokého napětí. Tak zněla rada a my dorazili tam, kde ještě před lety bylo Aralské moře. Z kdysi čtvrtého největšího jezera na světě nezbylo téměř nic a pohled z bývalých útesů je velmi smutný. Dřívější rozloha Aralu byla téměř 67 000 čtverečních kilometrů, ročně se tu ulovilo více než 20 000 tun ryb. Mezi lety 1966 až 1993 klesla hladina o 16 metrů a v jižní části se od pobřeží vzdálila na více než 80 kilometrů. Pokles hladiny však neměl vliv jen na rybářský průmysl, na kterém byla závislá většina obyvatel oblasti. Prudce se zvýšil průměrný počet dnů bez deště, a to z 30 v roce 1955 na téměř 150 dnes. Tato skutečnost sebou přinesla změnu klimatu. Zimy jsou delší a chladnější, ale léta mnohem suší a teplejší. Velké solnopísečné bouře unášející i rezidua chemikálií z hnojiv, používaných na bavlníkových plantážích, jsou viníkem zvýšeného výskytu nemocí dýchacích cest, rakoviny krku, břišního tyfu a dalších. Tuberkulóza je zde vcelku běžným úkazem. Také počet druhů zvířat žijících v blízkosti moře klesl dramaticky. Ze 173 na pouhých 38. Řeky Amudarja a Sirdarja nyní z velké většiny slouží k zavlažování bavlníkových plantáží a do jezera samotného nepřiteče téměř nic. Proces vysychání je nevratný a jedná se tak o jednu z největších ekologických katastrof způsobenou mocí opojeným člověkem. Obzvlášť pochmurnou atmosféru okusíme ale až ve městě Muynak, které bylo kdysi prosperujícím přístavem. Hned za městem na samém břehu vyschlého jezera je památník a hřbitov lodí. Ty byly svezeny z pouště a spolu s rybou ve znaku města jsou už jen pouhou připomínkou ne až tak dávných časů. Před stovkami let bylo město Chýva centrem oblasti zvané Chorézm. Chýva sice neležela na hlavní trase hedvábné stezky, ovšem vedla přes ní důležitá odbočka z Buchary do Ruska. A navíc prý platila za hlavní středisko asijského obchodu s otroky. Dnes už se tu ale obchoduje s jinými věcmi. Mezi hlavní lákadla patří například ručně tkané bavlněné šátky, tradiční pokrývky hlavy nebo výrobky kovoritců. Původní jádro města, takzvaný Ičankala, obepínají mohutné hradby o délce 2 kilometrů a výšce až 10 metrů. V nich jsou zasazeny 4 brány směřující do 4 světových stran. Ve starém městě se nachází přes 50 mešit, medres, paláců, mauzolejí a dalších památek. Kromě nich zde ve zhruba 250 domech normálně žije kolem 2500 obyvatel, což dodává této městské památkové rezervaci ze seznamu UNESCO zajímavou atmosféru. Tu si nejvíce užijete v pravé poledne jako my. Město je v tuto dobu krásně rozpálené a procházka se tak stává nesnesitelně příjemnou. Řešením je přijít za tmy, jelikož jsou téměř všechny budovy nádherně osvětleny. Ráno odjíždíme z příjemného hotýlku ve starém městě a po krásné dálnici, která se občas ztratí v poušti, míříme za dalším městem na hedvábné stezce. Navštěvujeme naše druhé město v Uzbekistánu, Bucharu. Buchara byla v minulosti velmi bohaté město, protože bylo významnou zastávkou na hedvábné stezce. Navíc kromě obchodní činnosti byla také významným centrem islámu. V 16. století se stala hlavním městem nově vzniklého Bucharského emirátu, který přetrval až do počátku 20. století. Většina památek pochází z tohoto období, jsou zde však i takové, které přetrvaly nájezdy Čingischána. K těm patří zejména 2 mauzolea, nacházející se v městském parku. Přejíždíme hranice Tádžikistánu a postupně stoupáme do hor.
Cesta vede hlubokým průsmykem a hned na to se hezky klikatí po vrstevnicích. Skály okolo se zbarvují do červené, spolu s modrým nebem, žlutým pískem a zelenými stromy okolo řeky tvoří překrásný kontrast. Silnice stoupá do hor k tunelu Anzop. Jemuž se někdy díky jeho stavu přezdívá tunel smrti. O zážitky v něm není nouze. Z hor sjíždíme do hlavního města Dušanbe, kde musíme požádat o vstupní víza do autonomní oblasti Náhorní Badakšán, ve které se nachází pohoří Pamír. Cesta z Dušanbe do Korogu, hlavního města této oblasti, a dále do údolí Vakan je téměř 800 km dlouhá. Po 3 dny tak můžeme sledovat majestátné afgánské hory a malé vesničky za hraniční řekou Panč. Pamírské náhorní plošně se také často přezdívá střecha světa a není se vůbec čemu divit. Nejvyšší místo, kterého dosahujeme, je průsmyk Akbajtal s výškou 4655 metrů nad mořem. Na koupačku to ve 4000 metrech asi nebude. Jezero Karakul vzniklo zaplavením kráteru po dopadu meteoritu a je bezotokové. Jeho rozloha činí 380 km čtverečních, což je přibližně stejně jako rozloha Bratislavy. Chtěli jsme být jedni z vás, teď už nemůžem jít svou cestou dál, i když to není, co já si přál. Z náhorní pamírské plošiny klesáme o několik stovek metrů níže do Kyrgyzstánu. Je to naprosto jiná krajina. Hory hrají barvami, hodně zelené, chvíli červená. Sice tu nejsou hory tak vysoké, ale jsou rozmanitější, často se tak naskytne pohled jako v Alpách, na hluboká údolí a zasněžené vrcholky. Jen tady je krajina pustější, místo hotelů a domečků stojí na svazích jurty a maringotky. Mezi nimi se pasou ovce a někde v dáli pobíhají koně. Po hlavním tahu směrem na Biškek míjíme spousty přehrad a jezer. Krajina oproti Pamíru působí svěžejším dojmem. Silnice jsou v celku dobrém stavu, takže místy můžeme i tahat za plyn. Poslední naší zastávkou je jezero Isyk-Kol, kde si konečně splním přání. Přenocujeme v jurtě. Nikdy nezamrzající jezero je se svou délkou téměř 200 km největší v Kyrgyzstánu. Má průzračnou do modra zbarvenou vodu a kolem dokola je obklopeno vysokými horami pokrytými sněhem. Téměř hned za hranicemi v Kazachstánu se nachází další zajímavá oblast. Po troše hledání nacházíme i my, Kanjon Čarin. Vytvořila ho stejnojmenná řeka a nám se naskytne úžasný pohled na červené skály a různorodé skalní útvary, ještě umocněny zapadajícím sluncem. Starosti s přepravou motorek vlakem z Novosibirska do Moskvy nám pomáhá vyřešit místní motorkářská komunita a hlavně náš hostitel Kolja. Koljo, díky. Sice jedeme domů a výlet pro nás končí, ale i u vlaku však vládne veselá nálada.
Motorky jedou s námi ve vlaku do Moskvy. Cesta trvá 2 dny a nic zajímavého na ní není. Odpočíváme. Poslední část cesty se tak těšíme domů, že ani nezapínáme kamery. Tím pádem je toto náš poslední záběr.